Hej pane bože, já jsem tu gaďovku nechtěla kopnout do obličeje. Prostě je bílá, byla mlha. Za to nemůžu. A ta řesenka mi v té drogerii vpadla do kabelky, ani nevím, jak se to stalo. Opravdu, pane bože. A taky moc děkuju za to, že jsem se mohla narodit jako cigánka v Česku. Za to ti fakt moc děkuju, jako. Ty ani nevíš, jak je to tady těžký s těma gaďema rasistickýma.